Dobrý večer, vážení přátelé, vážení posluchači. Zdravím vás ze studia Kladno a vítám vás u pořadu bez politické korektnosti a jak znělka oznámila, bude to pořad opravdu velice tvrdý, takže vítám vás u pořadu Dynamit. Dnes máme 21. ledna 2019 a vy posloucháte Svobodné rádio. Od mikrofonu vás zdraví a vítá Martin Dukát a také moje kolegyně Iveta Richtaříková, krásný večer, vážení a milí přátelé, vítejte, no a doufám, že už žhavíte své telefony a posíláte buď SMSky, anebo vytáčíte právě naše studiové číslo, protože Dynamit je pořad nejen pro vás, ale je to v plném smyslu toho slova pořad váš, takže vy můžete přijít s jakýmkoliv námětem, můžete vyvolat jakoukoliv diskuzi, od toho tento pořad zde je. Ještě jednou krásný večer a volejte. Tak a my tady na úvod máme pár témat, protože chceme trošku, aby to mělo nějakou linii, prostě, aby vás to bavilo, abyste měli prostě nakopnuto. Ano. Čemu byste se mohli vyjádřit a podobně? A to začalo tou písničkou, co jsem dávala nakonec, tam šel Pochod Radeckého, ano. Takže to je velice dynamická hudba a pěkná, já ho mám ráda, tak doufám, že naši posluchači mají dobrou náladu. A hned na začátek jsem si pro vás připravila takové téma, které je opravdu úsměvné, byť dobře víme, že to v zásadě nic k smíchu není, no ale kdo by se udržel? Poslyšte, vážení přátelé. Žena z Itálie se provdala, a teď si tipněte za koho, no samozřejmě sama za sebe. Stala se tak další vyznavačkou takzvané, a to jsem ani nevěděla, že existuje, takzvané sologamie. Nebo sologamie. Může mít pohádka šťastný konec i bez prince na bílém koni? Podle vyznavaček a vyznavačů takzvané sologamie určitě. Příkladem může být 40-letá Laura Messiová z Itálie, která si během klasického svatebního obřadu vzala sama sebe. Manžel byl jedinou věcí, která na bohaté svatbě chyběla. Tedy, když pominu to že dobrý. Manžel a věc, říci, že se to rovná, dát mezi to rovnítko, takže to je velice pochybné, tak ale i bez toho je to samozřejmě hrozné. Nicméně je zde ještě podtitulek. Obřad není právně platný. Italka se jako správná nevěsta zúčastnila obřadu v bílých šatech. Mimochodem, jestli je to ona, tak je to docela pěkná holka. Nechyběl ani třípatrový dort a celkem 70 hostů. Pevně věřím tomu, že každý z nás musí v první řadě milovat hlavně sám sebe, uvedla Majsová, která se živí jako fitness trenérka. Můžete mít pohádku i bez prince, dodala odhodlaná žena. I když krom absence ženicha vypadala svatba zcela realisticky, nemá žádnou právní váhu. Laura se však stala součástí trendu nazvaného sologamie, který se začíná vyskytovat v zemích po celém světě. Zastánci podobných ceremonií říkají, že se jedná o sebelásku i přijetí sebe sama s tím, že takováto stvrzení vztahů jsou obvykle vyhrazena jen pro zasnoubené páry. Fitness trenérku z Itálie napadla myšlenka vzít si sebe samu před 2 lety po ukončení 12-letého vztahu. Tedy ten jí asi musel dát, ten partner, že se takto rozhodla. Řekla jsem svým přátelům a rodině, že pokud do svých 40. narozenin nenajdu svou spřízněnou duši, tak si vezmu sama sebe, řekla Laura v rozhovoru pro italský deník La Repubblica. A teď je tady ještě jedna fotografie, tam je velikánský meloun na ní. A na tom melounu je napsáno, jako je to vyřezáno do toho melounu, single.
Pokud jednoho dne najdu člověka, s nímž si budu moci naplánovat budoucnost, pak budu ráda, ale mé štěstí na něm nezávisí, dodala novomanželka. Messiová se podle všeho stala první Italkou, která uspořádala takovýto svatební ceremoniál. Prvním Italem se stal muž jménem Nello Ruggiero, který si sám sebe vzal v Neapoli v květnu letošního roku. No tak by to mohli dát dohromady, co myslíš, Martine? Já Ruggiero, myslím, že by to mohli dát dohromady, ale zase na druhou stranu to by zase nebylo tak módní, ale jako spousta lidí je sobců a nedává tomu takové ty... Ne, ale on... pozor, to ještě nekončí. Ještě další podtitulek. V Japonsku, USA i v Kanadě fungují, pozor, agentury zprostředkovávající solo sňatky. No, to teda... A co tam zařizují? Oni ti zprostředkují, aby jsi si vzal sám sebe, to je neskutečný. Sologamie, tedy stav, kdy člověk jednoduše nehledá nebo nepotřebuje žádného životního partnera a je šťastný i jen sám se sebou, je velice populární i v Japonsku. Místní cestovní agentura zahájila v roce 2014 pořádání svatebních obřadů pro svobodné ženy a trend je zde stále častější. První podobné případy se odehrály už v roce 1993 a inspirovaly řadu knih i seriálů. V USA slouží jedincům uznávajícím sologamii agentura I Married Me, čili vzala jsem si sama sebe, nebo vzal jsem si sám sebe. V Kanadě je to agentura Marry Yourself, takže vem si sám sebe, z Vancouveru, která úspěšně funguje už více než rok. Ne všichni však tento trend vítají. Podle některých se jedná o přehnaný narcismus, jiní to vnímají jako zbytečné podávání se patriarchální instituci. Ani Messiová se nevyhnula kritickým komentářům, které však přijala s úsměvem. Pokud si chcete vzít sebe sama, potřebujete určité množství peněz, podporu okolí a především špetku šílenství, řekla Laura. No, tak, to co už na je to konec. Říct? Co na to říct, že prostě je to takový trend, že vlastně se řekne, že ten individualismus je něco v pořádku. Je oslavován, ano. Ano. Já jsem si všimnul dokonce z nějakého zahraničního e-shopu v Číně, nebo nějaký ten e-shop prostě na Slovensku, tak propagoval svátek jako single day, že to mají v Číně nebo v Japonsku tohleto. A že to je vlastně... Je něco tak jako teď to řeknu vošky, jako třeba Valentín, nebo já nevím, jo, a tyhle ty svátky, takže vlastně to je taková ta normalizace té nenormality a je to věc, která nás skutečně může zahubit, jo, že prostě se Ale všimně si, jak je ten kapitalismus, nebo ti kapitalisté, jak jsou geniální, tak oni nejen, že tedy přesvědčí člověka, že má milovat jenom sám sebe, ale taky ho přesvědčí, že se sám za sebe může oženit či vdát a ještě z něj vytáhnou plno peněz na realizaci svatby. Svatba o 70 hostech. Aha, takže... 70 lidí tam měla. Víš, co jí to muselo stát? No, to bylo pěkný. Takže oni z nich ještě, z těch lidí, kteří domnívám se, že něco takového člověk dělá buď z recese, ale spíš už z velkého neštěstí nebo něčeho podobného, které si nechce přiznat, tak se tváří jako velký hrdina a ještě to z nich z chudáků vytahá peníze, tak přece, když chci oslavit sama sebe, tak můžu si udělat oslavu narozenin. A nebo kdykoliv, nemusí to být ani narozeniny, jakoukoliv oslavu s přáteli, ale prostě brát si sám sebe, to je opravdu... No, je to absurdní. Celá dnešní doba je naprosto absurdní a jak víme, tak je to všechno záměr. No, bohužel jsme si to takhle, leckteří lidé si to takhle vycinkali a potom v těch 90. letech prostě ti lidé už nebyli ostražití, protože se řeklo, že ti disidenti to přece s námi myslí moc dobře a že nemůže být něco horšího než ten socialismus a podobně, že jo. Takže
To samozřejmě bylo klamání nás všech a bohužel si za to jako většina národa může, že prostě takováhle je situace. A pak tu máme samozřejmě si další věc, že ty západní národy, tam už to prostě bylo zakořeněno, protože oni takzvaně žili v blahobytu, no a takže prostě neměli to kritické myšlení, no, takže takhle. No. Ale ono je to všechno velice, si myslím, sporné, jak stále více věcí začíná vyplouvat na povrch. Já jsem byla nesmírně překvapená, když jsem před pár dny četla článek o tom, jak v Německu nějaký sluníčkář, nějaký vítač, aktivista, který tedy pomáhal uprchlíkům hledat ubytování od roku 2015, tak jeho pronajímatel jeho bytu mu ukončil smlouvu s tím, že už nemá kam dávat uprchlíky a ať se tedy pán po 35 nebo 40 letech, kdy do toho bytu nasypal samozřejmě ohromné peníze, tak ať se vystěhuje a bez pardonu. No a při té příležitosti v tom článku psali, že, nebo to jsem zase viděla v jiném článku, to už přesně nevím, že v tom Německu, nevím tedy jestli na západě obecně, tam mluvili přímo o Německu, že daleko méně lidí než třeba u nás má své vlastní domy a natož své vlastní byty. Takže my jsme to asi ani nevěděli, ale u nás, kde hodně lidí mělo vlastní domečky za socialismu a lidi měli i chaty, samozřejmě ty byty neměli, ty měli v užívání, ale víceméně pokud generace navazovaly na sebe, tak do toho bytu nikdo nikoho jiného než pokračovatele toho rodu nenastěhoval, že jo, to si všichni pamatujeme. Tak ve skutečnosti dneska začíná vycházet najevo, že z hlediska toho gruntu, jo, to znamená mít kde bydlet, mít něco svého, že jsme na tom asi byli lépe než v průměru na tom západě. My jsme tady neměli ty pozlátka. My jsme neměli ty nádherný auta, nebylo tady to exkluzivní oblečení, nebylo tady 150 značek parfémů, nebylo to v krabičkách zabalený a v celofánech a s nějakými zlatými mašlemi. Ale začínám z toho mít pocit, Martine, že my jsme byli bohatší. A to nehovořím samozřejmě o tom bohatství citovém, jo? O tom, co není materiální, ale ono to začíná vypadat, že i v té oblasti materiální my jsme na tom vůbec nebyli špatně a možná mnozí z nás na tom byli lépe než na tom západě. A teďka ještě další věc. Já mám dokonce takový pocit, že taková ta takový to odcizení, jak bylo potom za komunistů, takové, co se veřejně prezentovalo. Takže vlastně oni to ty komunisti odkoukali od toho západu, že vlastně to nebyla jenom jako jejich nějaká prostě jejich nějaký výmysl, ale oni to viděli na tom západu, tak si řekli, no tak to budeme prosazovat, tak jo. No, takže opravdu to jsem zvědavá, čeho si ještě dočkáme. Posluchači zatím nevolají, tak já vás, vážení a milí přátelé, znovu vyzvu k telefonátům nebo k psaní SMSek. Nemusíte tak se držet těch témat, která zde máme, i když máme ještě další zajímavá témata. Je toho opravdu hodně, co můžeme probrat, ale já ještě přidám, když už jsme začali tou solo svatbou a těmi tedy absurditami, tak přidám další. Srbská premiérka Ana Brnabičová se stane otcem. Zanedlouho její partnerka porodí dítě, článek vyšel na hlavních zprávách. Srbská média živě komentují novinku. Zaměstnankyně Bělehradského centra radiologie a magnetické rezonance Milica Djurdjičová nastoupila na mateřskou dovolenou a zanedlouho porodí dítě. Na tom by nebylo nic světoborného, kdyby srbskou, ale i balkánskou veřejnost nepřekvapila zpráva, že otcem jejího dítěte bude premiérka Ana Brnabičová. Dítě bylo počato samozřejmě po umělém oplodnění. Nejen srbské, ale i balkánské média také věnují velkou pozornost této zprávě. Obyčejně média na Balkáně se příliš nezajímají
o soukromí vedoucích představitelů sousedních zemí. V regionu nejsou monarchie ani královské rodiny, jako například ve Velké Británii, a vlády se tu mění tak rychle, že sousedé si ani nestihnou zapamatovat jména premiérů a ministrů sousedních států. Ale soukromý život srbské premiérky Ani Brnabičové přetřásají balkánská média. V čele srbské vlády je žena, která se otevřeně hlásí ke své homosexuální orientaci a vícekrát se zúčastnila pochodů gejů a lesbiček. Neskrývá, že má partnerku a zanedlouho s ní bude mít dítě a tak dále. Tady už asi nic zajímavého dál nebude. Takže člověk si říká, že Srbsko je jedna z těch rozumných zemí. No a vidíš to, zase to tam pronikne, ty dnešní trendy, které jsou zaměřené protilidsky, tam zase proniknou tak, jinou skulinou. Na to je trošku zlobil telefon, takže já jsem to tady zjistil, takže můžete nyní už volat na číslo 731 908 213. Číslo je aktivní, tady nám to trošku zlobil telefon, takže už by to mělo fungovat. Je to teda opravdu síla, ano, ale musíme říkám, jako dál bojovat prostě, no. Je to... No určitě, ale zároveň tady k tomu je ještě jeden článek, že o gejích a lesbičkách právě takhle ve vrcholových orgánech, a tam píšou, že vteřinku, mně se to tady teď nechce nějak otevřít. No se to pořád ptá, i kdyby tam šel člověk po 150. tak chtějí potvrdit, že souhlasíš s cookies. Gejové v čele vlády, nová móda v Evropě. Včera jsme si trochu posvítili na nastávajícího otce, srbskou premiérku Anu Brnabičovou. Není však první homosexuálkou v čele vlády evropské země, jakož ani prvním v uvozovkách manželem ve smetánkovém v uvozovkách opět lesbickém manželství. Jako první v této kategorii se do historie zapsala islandská premiérka Johanna, a teď je tu strašný jméno, Sigurdardóttirová, která se na čelo vlády postavila přesně před 10 lety. Je zajímavé, že podle genderových a tolerantních Johanna začala dost špatně. Vdala se za muže a dokonce mu porodila 2 děti. No to je závada. Ale jak se říká, špatný začátek, dobrý konec. A Johanna se potom rozvedla a uzavřela manželství s novinářkou Jóninou Leósdóttirovou. Kdo ví, možná nedokázala skloubit státní, politické a rodinné povinnosti, ale její vláda ztratila popularitu a utrpěla totální krach po dobu dalších voleb a v roce 2013 Johanna Sigurdardóttirová se s funkcí premiérky rozloučila. Přesně v tom samém roce 2013 v prosinci do čela další evropské vlády se postavil další homosexuál, tehdy ještě svobodný politik Xavier Bettel. Obyvatelé Islandu velmi dobře vědí, co stihl udělat nový premiér v oblasti prosazování v uvozovkách liberalismu a tolerance. Z islandských škol vygumovali hodiny náboženství, ale na druhé straně v zemi povolili registraci jednopohlavních manželství. Pikantérií je, že Xavier Bettel je vzdáleným příbuzným slavného ruského hudebního skladatele Sergeje Rachmaninova, no chudák Rachmaninov, a možná i proto ho zajímá situace s liberalismem a tolerancí v Rusku. Často a tvrdě kritizoval Moskvu, když v Rusku oficiálně zakázali propagaci homosexuality pro neplnoleté. V máji 2015 Xavier Bettel uzavřel manželství s belgickým architektem Gauthierem Destanayem. Přirozeně tato skutečnost vyvolala nadšení v prostředí evropských liberálů
A na svatbě novomanželů mezi dalšími 500 hosty byli přítomni premiéři Belgie a Estonska a někteří další evropští politici. Starým mládencem zůstává současný belgický premiér, 67-letý Elio Di Rupo, který je ve své funkci už 9. rokem. Vícekrát překvapil domácí veřejnost, když hrdě prohlásil, že je homosexuál, ateista a navíc svobodný zednář. To je neuvěřitelné. To je ta správná Elio Di Rupo svou orientaci celé Evropě připomněl už měsíc po nástupu do funkce premiéra, kdy po velkých protestech ve Francii proti homosexuálním sňatkům řekl, že je hrdý na pokrokovost své země, která tehdy už téměř 10 let umožňovala sňatky osob stejného pohlaví. Tak, máme tady, měli bychom tady mít hovor a nicméně nevydržet, tady nám přišla SMS-ka, tak já doufám, že bude k věci a že to trošku... Jinak, Martine, když čtu, tak mě klidně přeruš a jasně. Vem telefon. Já tady volal nějaký pan posluchač, já bych ho ještě vyzval, abych zkusil zavolat znovu. Mělo by to už fungovat, takže takové. No prostě je to, takže už nám volá posluchač, ale tady nám někdo zase jenom prozváněl, koukám. Tak prosím vás, když teda chcete zavolat, tak to prosím musíte nechat prostě zvonit déle. To se prostě nedá nic dělat, protože... A koukám, že tady je nový trend, Iveto, někdo nás tady prozvání ze soukromého čísla, takže my jo, to bývají ty. No my nebudeme na tohleto reagovat, už nám tady volá normální posluchač. Tak to vezmi. Takže slyšíme se, Svobodné rádio? Ano, slyšíme si. Já vás všechny zdravím, tady je Jenda z Opavy. Ahoj, Jendo. Hezký večer, pane Jendo. No, já jsem fakt, já poslouchám, a i předchozí pořad jsem Ivetko poslouchal. Váš celý, to bylo tak zajímavé, já se vždycky od toho nebudu otrhnout. Vy vždycky ty zprávy tak vyberete takové zajímavé a dobré. Já nevím, vy něco děláte ještě krom toho, že vybíráte zprávy, protože to je tak náročné. Dnes jako skutečně v podstatě ani moc ne. Jako pokud nemám něco, co je vyloženě důležité, tak prakticky se tím internetem probírám pořád. A pak se to ještě vždycky snažím skloubit do nějakých celků, aby to jako bylo vypovídající. Takže Jendo, prosím tě, chtěl jsem se zeptat, já budu takový trošičku... Můžeš se klidně ptát, no. Jendo, tak nebudeš si brát sám sebe. Ne, já jsem vás poslouchal, také ty nesmysly, co tam paní Jivetka říkala. No tak Jendo, já nevím, tak... To, si... Hele, já bych vám to zprostředkovala za nějaký malej peníz. Tak je to moderní prej, no tak já nevím, že by si to měl zkusit. No, jako. Ale já právě zakládám agenturu, takže když tak se ozvěte a domluvíme se. Aspoň něco zajímavého, veselějšího trochu, protože ty zprávy někdy to je takové, že člověk už to je na větvi a teďka to bylo tak takové... Trošku oddychové, jak já... Takhle, jen to můžu říct jenom jednu věc, samozřejmě, že to působí směšně a jako my se rádi zasmějeme, nicméně bohužel je to vážná věc, jo, takže vlastně takhle... Je to pravda, no, protože ale... to byste nedlhali, to já vím, že to je, jasně, ale... Jasně, takže to je prima, no. Takže paní nemusí mít strach, že by se rozváděl kvůli tomu, že... Ne, ale kdybyste si každý chtěli vzít sám sebe... No. Aha, manželkou, tak jdeme na to, zprostředkujeme. Jasně, výborně. Tak Jindo, máš ještě něco zajímavého pro nás? No, zatím nemám nic, bo dneska jsem nikde nebyl, nic moc jsem tak... A to nám tady zase... Nic nevím, ale já zase něco budu vědět, tak vám zase... Dobře, výborně. A jak se daří v Opavě, co v Opavě, nic zprávy, nového? Já to zase třeba mailem a tak. No. Jindo, a co v Opavě, dobrý, jak se ti daří vašemu spolku? Ale tak zatím to jde, zítra zase máme výbor KČP, to víš, že jsem členem KČP, no tak tam zase budeme projednávat, budeme mít ještě... ke 20. výročí sezení nějaké koncem března, a to takto projednáváme a to, takže já jsem pořád aktivní, pořád se snažím, pořád něco dělám, protože jinak by to nešlo, no to, když člověk nic nedělá, tak je mrtvý vlastně. Je to říkám, pravda, no. Je to pravda, děkujeme. Je to pravda, je to tak, a hlavně potom na člověka daleko víc doléhá ta hrůza,
toho, co se Ano, dneska ano. děje, když je člověk v No. činnosti a snaží se proti tomu něco dělat, tak přece jenom jako je to No. přijatelnější. Já si myslím taky. Takže jen to děkujeme No. moc a... Jo, mějte se hezky, moc vás zdravím a vždycky se těším na pořady jak od paní Ivetky, no tak na všechny, na celé Jo, Sound tak dobře, Radio, já tak to to jsme rádi, že jsi taky ten skalní posluchač, protože já si říkám no. vždycky, že když nevolá Jenda nebo já nevím, Pepa ze severu, tak se jim to asi nelíbí, No, no, že? no, jo, dobrý, Tak dobrý, jo, tak měj já se hezky, končím, mějte ahoj se zatím. hezky, taky, Hezký ahoj, večer. ahoj. Tak, super, my si tady dáme teda, už nám tady zase někdo volal, ale... Takže zase panu nebo paní posluchačce Jasně, tady paní... řekneme, že samozřejmě může volat a já bych toho využila, toho, co říkal Jenda, nebo co jsi říkal ty, že vždycky volají a čekáme na to, že zavolají naši skalní posluchači, tak bych ráda povzbudila i ty, Jasně. kteří běžně nevolají, aby se osmělili, že velmi rádi uslyšíme také jejich názory, náměty anebo informace, které třeba my nemáme, ale vy je máte v rámci toho prostředí, ve kterém žijete. Tak, máme tady další telefonát, takže já myslím, že by to mohlo být opět zajímavý. Hezký večer, Svobodné rádio, slyšíme se. Ano, dobrý večer, Kovář. Dobrý večer. Hezký Dívej, já jsem večer. se chtěl jenom zeptat. No. Ta paní, jak se vzala sama sebe? Jak jste říkali, že by se mohla klidně ještě vdát, ale to by se musela nejdřív rozvíst. No. No, je to právně nezávazné. Aha. Tam psali, ale No, to jinak jen jako ano, rozumíme samozřejmě tomu takový vtipu. poznatek. A jestli ještě můžu Máte pravdu. se zeptat neziskovky, co říká nezisková, ty nás zničej, jo. No, tak samozřejmě, ale jak vidíte, náš pan premiér, nejlepší premiér na světě, tak ten jako, že něco s tím teda udělal, ale pak se zalekl, takže jako, No, ale to asi a lidem nevadí, no. náš pan ale premiér je jinak nejlepší a vyšel nejrychlejší článek evropský někde, horníky, taky se jo. mi nevešel doletem o tom, že Amnesty International si stěžovala, že státy stále více jdou po neziskových organizacích a omezují jejich činnost. Tak to nevím, Já jestli si měli na myslím, že mysli třeba málo. Maďarsko. Ono je pravda, že některé státy, například to Maďarsko, omezují jejich činnost, ale bohužel potom jsou státy, kde naopak to bují čím dál tím více tyto aktivity To neblahé. je štěstí. Neštěstí to je. No, No, takže jsou vám to páté děkuju. kolony, které v podstatě dneska vybojovávají války bez jediného výstřelu a zotročují obyvatelstvo bez jakéhokoliv fyzického násilí. Pouze terorem, pouze v uvozovkách a opatřeními, která si vymůžou na vládě, která se schválí a lidé jsou potom v pasti. Myslím si, že je to dost drahý ničení českého národa, teda. Že si to sami platíme ještě, ne? No to je na tom to nejstrašnější, ale tak to bylo A? vždycky. Tak to bylo vždycky, to nikdo jiný zaplatit nemůže. No, když už jsme tady u toho, že to platíme, tak se možná hodí zpráva, která je z novinek a ta se týká vody. Tak si tipněte, pane posluchači, okolik nebo kolikrát si myslíte, že zdražila voda za posledních 23 let? Kolikrát? No, moc, to je úplně hrozný. Jako, kolikrát si to nepamatuju, já jsem to čet, něco takového, ale je to strašný peníze, to je. Tak Odešli třeba prosím do vás, Francie, že jo? stokrát, stokrát. Tady píšou, zřejmě žádná jiná komodita nezdražila od začátku 90. let v Česku tak výrazně jako voda z kohoutku. Letos v lednu stoupla podle Sdružení oboru vodovodů a kanalizací ČR její cena ve srovnání s loňskem v průměru o dalších 7 až 8% a pohybovala se v průměru už kolem 80 korun za metr krychlový.
Za posledních 23 let tak zdražila voda 100-násobně. Ještě v roce 1990 se totiž platilo za kubík vody pouhých 80 haléřů. Jo, to je článek z března 2013, tak to dneska už bude víckrát. Já si říkám, proč tady mají 23 let, když už je to vlastně 29 let. Takže teď už to bude, já nevím, kolik stojí tedy kubík vody, jo, ale určitě bude zase dražší. Takže si vezměte, i kdyby jsme si řekli, že ty platy šly nahoru, dejme tomu 10krát, tak kdyby ta voda byla oproti 80 haléřům, kdyby dneska stála 8, anebo kdybychom ještě si řekli, tak dobře, ty cenové relace jsou dneska jiné, tak i kdyby byla třeba 15 korun za kubík. Ale skutečně v roce 2013 už to byl 100-násobek původní ceny. No tak to dneska bude 120-násobek. No tak Francie má dluhy, jak to někdo musí platit, že? To víte, no. To prostě se takové, jako ano, moderní technologie na západě, to se snadno zavádí, když vlastně třeba mobilní operátoři u nás, že jo, ty zahraniční to z nás rejžujou a podobně, to se to investuje, že jo, to se to mlaská, když to ty východňáci zaplatějí. To víte, to jsou prostě takové věci, no, bohužel, no, ale musíme si říct jednu věc, kdo to dovolil? Dovolili to samozřejmě vlády, které si zvolili lidi, takže většina lidí prostě bohužel volí ty osvědčené strany, které takzvaně se tam vždycky nějak dostanou, oni teda jsou takzvaně... Ale teď ano, nebylo osvědčený, no, nebylo, prostě měli reklamu, ano, lidi jim uvěřili a bohužel jim stále věří, no. Je to tak. Důchodci, dědečkové, babičky prostě věří, nespočítají si, že když dostanou 900 korun přidáno, takže jsou jim okamžitě ty peníze sebrány skrz zdražování jak zboží, tak služeb. A že o to prostě... hned přišli o ty peníze. Prosím? Říkám, že o ty peníze hned přišli důchodci. Jasně. Přesně tak, přesně tak. A teď si představte, v tom článku ještě píšou, že v roce 90 činila spotřeba vody 170 litrů v průměru na člověka a den. No a lidi, že šetří, čili jsou dneska na polovině a to už dneska budou třeba ještě níž, no ale přitom, když vám to zdraží 100krát, no tak to nikdy v životě nemůžete dohonit. Že? Jasně. Dobře, my vám teda děkujeme, jestli teda něco nemáte ještě navíc. Ne. Dobře, mějte se hezky, dobrou noc. Dobrou noc a děkujeme za zavolání. Tak, já tady jenom zmíním, ježiš, teď jsem si tady vypnul mikrofon, takže já tady ale jenom zmíním. Ale jsi slyšet, takže. Jasně, jenom tady zmíním jednu věc, když jsme u těch neziskovkách, u těch neziskovek a jak nás tady lidé různě dehonestují, že to svobodné rádio a kolik vybírá a tak dále. Tak jsem, já dneska tady jenom to zmíním okrajově, tak jsem se koukal svého času na deník Referendum, ale o to, já zvednu telefon a pak to řeknu. Takže máme tady další hovor. Hezký večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Pavel Valenta. Dobrý večer. A zdravím. Hezký večer. Dobrý večer. Já jsem dneska se fakt zasmál, protože četl jsem taky odkaz na italské noviny. Prý tam probíhá teď zase znova s tou lodí Diciotti, která převáží ty migranty, nebo převážela přednedávnem, byl s tím aféra, že Salvini nechtěl pustit na pevninu. No a teď ty migranti dopadli tak, bylo jich 41 a migranti dopadli tak, že je tam pustili pod tou podmínkou, že tehdy si to vyjednali kněží, že se zaručili a slíbili, že veškeré náklady spojené s tím jejich pobytem na jejich území budou hradit oni z vlastní peněženky, že stát s tím nebude mít nic společného. Takže je tam pustili a co se stalo? Po týdnu migranti utekli. A když se ptali těch kněží, no a co se stalo, nebo co, a oni říkali, no my nejsme vězení, my jsme je nemohli zadržet. Takže to je legrace. Co? No ale ten největší legrace nastává teď, protože oni, ty migranti, zažalovali italskou vládu,
a chtějí odškodnění 1,70 tisíc eur za to, že je tam drželi na té lodi. Každej, jo, každej 1,70 tisíc nebo no. Dohromady? Dohromady. Dohromady. Tady snad je uvedeno dohromady, že chtějí 1,70 tisíc eur. No. Takže to jsem, to vůbec, a zatím je to u civilního soudu v Římě, a je tam teda, že proč, že nebylo jim dovoleno vystoupit a byli nuceni zůstat na lodi, tak chtějí za to 1,70 tisíc, což samozřejmě není ani tak nástroj těch migrantů, podle mě jde o, já nevím, jestli Itálie podepsala ten pakt o migraci. Tušíte, ano nebo ne? Myslím, že tam... Tak oni jsou dva ty pakty, tak ten o migraci myslím, že možná ne. To bych se musela podívat. Tam bylo hodně zemí, které nepodepsali. No ale potom téměř všichni podepsali ten pakt o uprchlících. Takže no, to je OSN, jako, kdyby podepsali i ten o migraci. Ale nevím, myslím, že ten o uprchlících určitě nepodepsalo Maďarsko. To vím, a ještě to vím. Někdo ho nepodepsal, ale nevím kdo. No ale tady nastává asi problém, jako je to pokusný balonek od těch neziskovek, který chtějí probnout ty státy, jak se budou stavět, a ty soudy samozřejmě, jak se budou stavět přijímání těch migrantů, který nechtějí. Rozumíte mi? Že jasně. Prakticky si oni vynutí, protože tam bylo nějaký, já když si pamatuju, co tady v rádiu mluvil Zdeněk Chytra, takže vlastně je to už povinnost, že je to vlastně lidský právo a oni se de facto budou odvolávat, podle mýho názoru, se budou odvolávat na to, že mají nárok na tu migraci. Rozumíte? No určitě, teď už jsou ty pakty podepsané, takže teď to začnou vynucovat, no, a hlavně migranti by možná ani nic nevěděli, no, ale kdo to ví, jsou právě neziskovky a jsou to právníci a ti všichni z toho žijou, pochopitelně. Pozor, ale já bych chtěl, pane Valento, pardon, že vám do toho vstupuju, bych chtěl říct, oni mluví o lidských právech, ale kdybyste přišel jako migrant, já nevím, do Itálie, do Německa a řekl, že jste tady diskriminovaný, tak vy byste vlastně jako nebyl jako člověk, vy byste prostě jako, vám by to samozřejmě nepřiznali, protože vy jste občan Evropské unie. Ale prosím tě, zkus si zajet do Spojených států, no, tak to jasný, aniž bys no. od nich měl ten jejich tak jako je pravda... nevizovej vztah. Ty, kdy tě no, to ne, jsem bílej Evropan a to je ta... Oni říkají, že máme bezvizový styk, když to není pravda, když se tam musíš prostě nahlásit, musíš je požádat, musíš něco zaplatit. Asi 3 prostě tisíce se platí je normální vízum. No samozřejmě, ale ten Salvini ten jim vtipně odpověděl, no to je nejlepší, když se migranti, kteří se všichni narodili v lednu, nejlepší 1. ledna, žádají od státu teď to odškodnění, jo. Tak nevím to. Ale já jsem chtěl ještě poprosit paní Veto, jestli já bych jí posílal mail a ohledně, my budeme pořádat, tady se skupilo pár lidí, říkáme si jeho čeští vlastenci, a chceme tu pořádat v Budějovicích přednášky. Typu, teďkom první přednáška bude pana Hampel, bude to Prolomení hradeb se to jmenuje, bude tam propagovat tu vlastní knihu a bude říkat to, co v ten průšvih, do kterého se všichni řítíme v Evropské unii. A bude 14.3. v restauraci u Kalicha, to je z Kuherské ulice, jinak je to na Palackém náměstí. No tak jestli, když bude mít kdokoliv jako zájem... Jako určitě to pošlete, já jsem teď pár dní nebyla, mě už to psala kolegyně, že se mi ozvete. Já jsem teď pár dní nebyla na tom studiovém mailu, takže já se tam podívám. Je to výborný, a já samozřejmě, tak jak jsem slíbila, tak každému udělám stejný servis, jako jsem dělala pro Ostravu, jako jsem dělala pro Tábor, to znamená, napíšete mi, co tam chcete mít, já vám na to udělám jingle a když si to potom nahrajete, nebo tady možná do těch Budějovic to nemám tak daleko, že bych i mohla zajet, kdybych měla čas, ale neslibuju to, ale pokud by mi to vyšlo, tak ráda. A potom z toho, co mi pošlete, když si to nahrajete, tak z toho udělám nějaký zhruba hodinový sestřih pro všechny ostatní posluchače. Chtěl jsem vás pozvat samozřejmě taky. Možná budete překvapená, já to nebudu ještě zatím říkat, co se tam stane.
to tam budou možná překvapení všichni, ale to až během té přednášky. A chci ještě říct, potom ten další měsíc z dubnu máme si sjednaný s Martinem Konvičkou. To bude taky dobrý. A pak další měsíc, teda obo dva měsíce v červnu, tady bude, a to se podržte, paní Vytázková. Dobře, takhle, děkujeme moc za ty informace, no. My se spolu domluvíme, já vám to vždycky v nějakém rozumném čase předtím zpropaguju přes ten jingle. A teď je určitě výborné, že už to posluchači slyší jako poprvé, ale myslím si, že když je těch informací víc, takže to potom už zase zapomenu. Zařídil jsem Twitterový účet, Facebookový účet, Jihočeští vlastenci a na Google, když si zadáte, tak máme i webové stránky, tak tam je to taky napsané. Jo. Takže já vám všechno posílám, no a budu se těšit. Jasně, se. Výborně. My taky a mockrát děkujeme a já vám chci poděkovat za to, že tyto akce pořádáte, protože čím víc se touto problematikou zabývám, tak tím víc jsem přesvědčená o tom, že je strašně důležité a můžeme to ve zdraví přežít jenom tehdy, když se lidi budou spolu scházet. Když se budou spolu scházet, když spolu budou v kontaktu, protože tady ze spoda je prostě potřeba vytvořit ty články vlastně spolupracující, nezničitelné, které budou pracovat pro národ a pro sebe. Jedině tady odsud to musí vyjít. Je to záslužná věc, moc krát děkujeme za to, že jste se toho ujal a že máte takovéhle prýma plány. No, já snad doufám, že to vyjde, uvidíme, snad zatím to teda vypadá dobře, nadějně, tak uvidíme, jak to klapne. No, to samý platí i u vás, vy, jak jste říkal před chvilkou, celý den sedíte a hledáte ve zprávách. Takže, no je to tak, je to tak. A to je zase něco, co má větší rozsah, ale prostě tam je strašně důležitý, aby vznikaly tyhle ty buňky v celé republice. Já bych jenom dodal, že samozřejmě ty zprávy se ověřují z několika zdrojů. Jo, takže a navíc se i to dějově sleduje, takže se z toho potom odvozuje, jestli je to pravda nebo není, protože ne vždy se objeví seriózní informace. Takže my vám děkujeme. Jo, já taky, mějte se pěkně. Mějte se pěkně a já teda vezmu ještě jeden telefon a pak teda si dám expoze tady k tomu. Slyšíme se? Ano, slyšíme. Dobrý večer, paní Ano. Dobrý večer, hezký večer. Martine, zdravím paní Ivetku a jenom jsem si vzpomněla, včera jsem poslouchala pořad ze Štětí s panem Kapalem taky a tam mě překvapila jedna věc, myslím, že to byl člen strany ANO, tak nevím, jak se jmenoval ten pán. A já bych očekávala od všech těch lidí, co byli zúčastněni, že budou striktně chtít odejít z Evropské unie. A on tam ten pán za ANO mluvil v tom smyslu, že snad Evropská unie reformovatelná. Takže já bych řekla, že ten pán je jako mimo mísu, prostě je potřeba odejít, trvat na tom. Já jenom v této souvislosti zmíním, že u nás ve Varech je spousta bytů prázdných po občanech z Ruska, který ano, se vrací domů. A oni ty byty prostě chtějí za ně 4-5 milionů, někdy i víc. Ty byty jsou prázdný, jsou neprodejný. No a kdo si myslíte, že je asi koupí? Kdo asi má ty peníze, že jo? Takže ten zákon o nemovitostech, o pozemcích, tím, že cizinci u nás můžou kupovat nemovitosti, pozemky, je vlastně pro nás hrozně nebezpečný, protože budou vznikat ostrůvky takových těch
No, co si budeme povídat? Kdo asi koupí tebe? No, ten, kdo má ty peníze, kdo má peníze, zase ten, kdo má naftu, že jo, kdo se sem stahuje, že jo, kdo to může financovat. Takže Vary za chvíli budou samej Arab. Z toho jsem měla strach, jo, z toho už jsem delší dobu měla strach, protože jo, vím, jak to ve Varech lidi nelibě nesli, když tam bylo plno Rusů. No, ale teďko nevíte, proč ti Rusové se stahujou pryč, paní Jano? Ano. Nevíte, proč se stahujou z Varů Rusové? No, protože já bych řekla, oni asi mají dobré informace o tom, jak se ekonomicky daří v Rusku, tam se daří lépe. Já jsem si to taky myslela. No. Dneska jste o tom četla vlastně i články. Ano. Jo, že jako to je nesporně pravda, protože tím, že na Rusko bylo vyvíjený tlak prostě toho embarga, tak jim to akorát pomohlo, že se zmátořili, že si hleděli svýho hospodářství. A já říkám jednu věc, kdyby jsme odešli my z Evropské unie, práskli dveřma, tak nám to jedině prospěje, protože by se začalo znovu obnovovat hospodářství, zemědělství, potravinářství, jedno s druhým. Takhle je spousta nezaměstnaných. Ono se sice statisticky tvrdí, že je nízká nezaměstnanost, pouze já nevím, asi 2,5% nebo 3%, ale ono to zas tak není málo. Jo, to vůbec není málo. Nehledě k tomu, že ty statistiky jsou zase falšovaný. Jo, že nejsou úplně pravdivý. Jo, takže rozhodně, kdyby jsme odešli, začali si opět budovat to svý hospodářství. Samozřejmě, že by to bylo krušný, ale čím později odejdeme, tím to pro nás bude horší, protože budeme každým rokem zdevastovanější a zdevastovanější. No a kdo na to doplatí? Ta mladá generace. Zaprvé tady je na těch bytech, na těch pozemcích, vidíte, že jako mladý člověk má výdělek, já nevím, 20 tisíc, no může si koupit byt za 5 nebo 6 milionů. Ale no, pokud vůbec těžko nějaký výdělek jo, má, vždyť dneska ti lidé se chytnou akorát v neziskovkách nebo v nějaké té státní správě, u firem velmi, velmi málo, i když samozřejmě nějaké ty nadnárodní firmy tady jsou, tak pár lidí zaměstnají, ale pro kolik lidí mají nějaká slušná zaměstnání, která by je zajímala. Takže já si myslím, že spousta mladých lidí prostě nepracuje, živí je rodiče, ale tohle to není vůbec novinka. To už v roce, já nevím, 1997, 8, možná i dřív, to bylo naprosto zoufalý, protože když vyšli absolventi ze středních nebo z vysokých škol, tak je nikdo nechtěl. Já jsem v té době dělala personální ředitelku v jedné společnosti, jak jsem říkala, pro boha živýho, pojďme brát mladý lidi, protože jak mají začít, jo. Čili už tehdy se na to takhle zadělávalo. No a když si ten člověk nevytvoří pracovní návyky hned, jak vyjde ze školy jako mladý, no tak potom už se těm lidem samozřejmě nechce. Čili tím, že oni zvedli odchod do důchodu, věk odchodu do důchodu, tak tím vlastně oni mladým lidem, aby plynule prostě přišli do práce a začali se učit a pomalu nahrazovali ty starý lidi. To je také prostředek genocidy obyvatelstva tohleto. Jo? Čili já si myslím, že ti mladí lidé, pokud nemají humanitní obory nebo pokud to nejsou ajťáci, ti jsou na trhu velmi žádaní a platí se jim hodně peněz, takže zkrátka dobře to uplatnění nemají. Tak. Já bych tady do toho jenom vstoupil ještě k těm ajťákům, oni samozřejmě jsou kolikrát schopní. Na druhou stranu, paní Jano, když se podíváme na ty různé programy, že jo, ať to byl ta evidence, já nevím, těch aut a podobně, když oni naprogramují různé ty databáze a například za to ta firma vyinkasuje prostě miliony korun a neumí to takovou triviální záležitost, aby se ta databáze uložila, tak jako si taky myslím, že jako kam to teda, jako asi ty programátoři kolikrát nejsou tak schopní. Jako jo.
Takže ono, je to problém. Je to problém a skutečně je to zločin. Jsou to zločiny, které jsou páchány, to říkáte zcela správně na mladých lidech. Jako tuhletu stopu, tuhletu linku, protože to napáchá na budoucí generaci nebo do budoucna to napáchá strašné škody. Jo, a to napravit teda jako takový ten jednosměrný, jak bych řekla, ten vývoj, aby se vychovávaly generace jenom pro neziskovky, který proti státu svojí činnosti, protože to je podvratná činnost a nám všem ostatním škodící, jo, takže to jako vůbec... No a to je zase záměr, že jo, ty lidi mají už vymyté mozky, nejsou nikde jinde použitelní, oni je použijí, dokud potřebují voliče, dokud potřebují ty armády, které jim pomohou prosadit ty zrůdné zákony a pravidla, no a potom, až to bude prosazený, tak samozřejmě ty lidi vykopnou, až v tu chvíli ti lidé přijdou na to, co se vlastně děje. Rozhodně ne. Já vás, Ivetko, špatně slyším a ono se mi potom špatně reaguje na to, co říkáte. Já trošku přidám tady, ale nic nemůžeme. Martine, ty mě slyšíš? Já slyším dobře. Martine, vás slyším hodně a Ivetku slyším ze záhrubí. Já tady bohužel nemůžu. Ty mě tady upozaďuješ, Martine. No vidíš to. Ne, já... Já jsem přihodila tě. Jako polínko do ohně, no tak budou reagovat posluchači. Tak jo, paní Janí, děkujeme za zavolání a samozřejmě Karlovým varům držíme palce, ale teda nevidím to tam vůbec dobře. No ne, ten vývoj jako spěje k tomu, že to bude samej Arab, jo. To jako, a je to teď na těch makléřích, aby teda taky začali přemýšlet jako vlastenci v tom smyslu, komu ten byt vlastně prodají. Dobře. Jestli tady nezvítězí, tady zvítězí zřejmě u mnohých chamtivost. Jo, protože oni jsou na tom výdělečně závislí. A tady vidíte, jak je to všechno ďábelsky postavený, prostě chamtivost nakonec vždycky zvítězí, ale ta chamtivost poškodí celek. Jo, dobře, to máte bohužel pravdu. No. My vám děkujeme za vstup a poslouchejte, já mám taky ještě tady něco připravený, takže mějte se hezky, paní Ano, a přejmě hezký večer. Vám tež. Naschledanou. Naschledanou. Já jsem si tady, já nebudu tady něco zdlouhavě číst, to určitě ne, to není podstatné, ale já tady musím reagovat sice na trošku starší článek, on na to reagoval už i kolega Vladimír Kapal. Ten článek se jmenuje, to si můžete najít v deníku Referendum, jak fungují rádia, s jejíž novináři Okamura mluví. Nebudu ho číst, to nemá cenu, to bychom tady prostě opravdu ho zaplevili. Vy podívejte se, samozřejmě v tom článku jsou dehonestovány alternativní rádia, média takové, ale je tam dehonestováno i svobodné rádio. Je to z pera Petry Dvořákové, která pracovala v mediálním odboru Pirátské strany, tudíž je to z největší pravděpodobností i příznivkyně a volička Pirátské strany. Potud by to ještě možná bylo v pořádku. De facto chci říct jenom jednu věc, že samozřejmě dehonestuje alternativní média, včetně našeho rádia, na což jsme teda zvyklí. Mimochodem tam také poukazuje, že nezveřejňujeme nějaké prostě zprávy veřejné a takové, což není naše povinnost. My tady svým posluchačům říkáme, na co peníze... Účetní závěrku, nebo účetní co závěrku. To tam říkala, ona nechápe rozdíl mezi společností, nějakým eseročkem nebo akciovkou a teda hlavně akciovkou a spolkem. Jasně, no, tady jde další věc o tom, že teda jako tam něco říkala, kolik vybíráme, s tím, že teda jako je to strašně, strašný peníze a že prostě to není transparentní a tak dále, blablabla. Nicméně já jsem koukal dneska na deník Referendum a oni vybrali 164 tisíc korun. Já se ptám, na co ten deník to potřebuje, když nevyvíjí žádnou teda nějakou mediální činnost třeba, že by točili nějaké videa a tak dále, nebo tyhle ty věci. Oni nic takového nezveřejňují vůbec, ani o tom nikde nepíší, jenomže teda potřebují ty peníze
Takže nějakým takovým způsobem prostě ty peníze dostanou, prej teda potřebují asi 250 tisíc, asi takhle. No a Svobodné rádio prostě bude dehonestováno za to, že prostě potřebuje na provoz prostě peníze, které nám poskytujete vy posluchači, za což jsme teda velice rádi a jsme vděční. Dobře, tohle by ještě bylo tak jako se dalo ještě nějak tak pochopit, když se nám to nelíbí. Ovšem, pak je tady dehonestace nás jako celku, to znamená, že tam vlastně vysílají nějaký ti důchodci a je tam ten Dukát s tím Matějkou a navíc pan Dukát je jenom takovej vlastně blbeček, když to řeknu, který tam vybírá nějaký písničky, protože takzvaně navíc nemá, jo, což není pravda, to si tady zřejmě plete, kdo co hraje a tak dále, nebo je to možná záměrně, takže vidíme, že ona tady píše o nenávisti, ale podle mého názoru paní Dvořáková tu nenávist šíří a je to prostě bohužel takové krédum těch voličů té pirátské strany, že prostě oni jako piráti se tak budou chovat. Takže my nejsme naivní a nečekejte od nás, že na našich strazech budeme skákat prostě radostí, že o nás nějaký mainstream bude psát, nebo že bychom dokonce poskytovali nějaké rozhovory, protože tohle to nemůžete vyhrát, protože když poskytnete nějaký rozhovor nějakému mainstreamovému médii, tak se to obrátí proti vám, protože oni vás budou dehonestovat tak, jako se to stalo již v minulosti, takže musím říct, že tato paní dle mého názoru nebo svečna šíří nenávist jak vůči lidem, já nevím, starším ve středním věku, tak i vůči invalidům. Vychází to ne přímo z toho textu jako rovnou, že by prostě napsala, že nás nenávidí, nicméně to píše mezi řádky, je tam prostě takový ten dehonestační tón. Takže jako je to taková další úroveň toho hulváctví a myslím si, že jako je to něco, k čemu se někteří ty mainstreamoví novináři až tak nesnížili, ale asi tohleto bude nová vlna. Takže já můžu říct, že my tohleto všechno odsuzujeme, je to prostě dekadence a špína. No. Asi takové. Já jsem ten článek taky četla a mně na tom skutečně nebylo dobře ze tří věcí. První, a to bylo teda pro mě nejhorší, byl ten úvod, kde ona to asi není paní, ona je to slečna, je to docela pěkná holka mladá. A vlastně v tom úvodu psala o těch nenávistných webech, což tedy máme být my. A úplně z toho čišelo nepochopení, absolutní nepochopení toho, co se ve společnosti v tuto chvíli děje. A vzhledem k tomu, že je to mladý člověk, no tak pokud my to nezarazíme, tak samozřejmě důsledky toho dění se projeví na těch lidech. Ti si to skutečně vypijou. Takže to bylo pro mě, to opravdu mě mrazilo, když jsem si uvědomila, jak ten člověk je mimo, absolutně prostě mimo realitu. Myslím si, že ona je mimo, že je natolik mladá, že prostě tomu věří, co tam píše. Jo? Potom druhá věc byla ta, že ona to přesně, jak jsi říkal, Martine, neřekla přímo, ale mezi řádky, prostě tam byla taková věta, jakoby mimochodem, že všichni jsou to lidi 50+. Takže přátelé, všichni, kdo jste 50+, nebo kdo jsme 50+, tak zřejmě máme velmi omezené právo na život nebo na cokoliv rozumného. To tak vyznělo, protože zkrátka dobře už, co tady máme co dělat. Takhle to tam nenapsala, ale prostě to z toho čiší. No a třetí věc, ještě horší byla ta, že o Martinovi a o Pavlovi Matějkovi tam napsala, že tam přišli voholí. Nic víc k tomu nenapsala. Jako chápete to, to už ti mladí lidé jsou tak naprogramovaní, nebo jak to nazvat, že když někdo má nějaké omezení, v tomto případě čistě pohybové, tak je
pro ně diskvalifikovaný ten člověk ze života? Nebo jak tomu máme rozumět? Oni, kteří... Čili z toho mi bylo opravdu smutno, samozřejmě v Oholi může být kdokoliv, stačí blbě šlápnout a nebo sklouznout a má zlomenou nohu, samozřejmě klidně i mladý člověk. Okamžitě jsem si vzpomněla pochopitelně na pana Drahoše a říkala jsem si, tak to je asi nějaký virus Drahošův, který tu dívku zřejmě napadl, protože jak se zdá, tak teda od teďka se budeme lidem, kteří mají nějaký pohybový handicap, tak se jim budeme vysmívat, nebo je nebudeme považovat za lidi, nebo jako co. Tak to byly tři věci. To, že jinak proti nám psali, tak na to jsme zvyklí, s tím musíme to počítat. To bych tak nebrala, ale to je tragédie mladého člověka. To naprosto vypovídá o tom, jaké ta dívka má hodnoty, nebo jestli to teda někdo nadiktoval do pera a není to její a dělá to jenom pro peníze, to samozřejmě nevím. No a bohužel, no, je to tak. Já bych ještě tam zmínil jednu věc. Tam potom zmiňovala jiné médium, nebudu jmenovat, ale prostě ona se na tom srazu vlastně u nich takzvaně snažila vlísat do přízně, to znamená, že se tam bavila s těmi protagonisty toho média a podobně. Já neříkám, že úroveň třeba té komunikace z té strany jejich byla nějak na úrovni, ale bylo vidět, že se takzvaně vlísávala prostě do přízně. Tak ona na jednu stranu nenávidí alternativce, pohrdá jimi, pohrdá, já nevím, staršími lidmi, pohrdá invalidy, ale bude se takzvaně těmto lidem některým se snažit vlísávat prostě do přízně. Víte, mně to přijde, že si takzvaně trošku hraje na takovou tu agentku a takhle. Jo. A myslím si, že nikdy bychom se k tomu mohli zasmát, ale je to prostě taková prostě dehonestace. Tak když teda nikoho nenávidím a jdu teda na jeho sraz, tak se ho maximálně na něco zeptám. Martine, ale to všechno by nebyla taková tragédie, kdyby prostě nešlo o mladého člověka, ano, je který tak. Je opravdu pokřivený, je pokřivený tou společností, která tyto hodnoty razí, a to je ta tragédie. Jo, jako my všichni jsme rozumní a když je nám 50+, tak je nám to jedno a prostě jasně. Máme radost ze života a snažíme se dělat to, co má smysl, a ty roky vůbec nepočítáme, takže to mě jako nemůže urazit, stejně tak mě nemůže urazit to s těmi holemi, ale to, co prostě je tragické, je ten mentální a i citový, protože to jde ruku v ruce, stav té mladé ženy, a nechme už toho, pojďme zase na další téma. Nebo dáme písničku? Můžeme dát. Já tady ještě mám tady nějakou SMSku, takže já bych se podíval na ní a uvidíme, co nám tady lidé píší. Dobrý večer, když uděláte anketu, pak se uvidí a tihle nešťastní piráti mají smůlu. Mně je pod 40, Martin. Já jenom tady upravím, ona to Iveta vzala, mně taky ještě teda není 50+, nicméně já se tady nebudu vytahovat, nebudu nikoho prostě diskriminovat podle věku. Ty nám srážíš věkový průměr, Martine. Já děkuju, já jsem rád, že jako tohleto prostě vám takhle můžu pomoct tím, takže jako jsem rád a já nebudu se nikomu vysmívat. A vidíš to, a oni tě hodí do jednoho pytle ještě, s námi 50+. Ale tak plus, jako no. Dobře. To ale je teda, víte, to je teda situace. Ještě jednu věc, jako ještě udělej, já samozřejmě nebudu, já mám rád samozřejmě české písničky, mám rád i toho Karla Gotta. Ale musím teda říct, jako nehraju jenom Karla Gotta, hraju i ty zahraniční skladby, což teda tady v Dynamitu slyšíte, takže jako i to byla ale určitá... Ale hlavně každý, kdo má pořad, tak si písničky vybírá sám. Jasně. A protože my, kdo
se zabýváme těmi fakty, tak prostě vždycky tam dáme nějakou písničku, kterou máme rádi. My nejsme hudební rádio, my jsme prostě politický rádio a to, co chtějí tady lidi slyšet, jsou ty otázky současného života, které se týkají právě té politiky, protože ta ho maximálně ovlivňuje ten náš život. Čili to byla úplně mimo. Martine, z toho si vůbec nic nedělej, to pust. Pojď, tak dej nějakou pěknou písničku a já hned potom mám jeden článek o Pirátech, o tom, co na nás chystají. Takže my si tady dáme písničku od Ortelu a já tady nějakou vyberu, takže dáme třeba tady tu písničku, jmenuje se to City. A to si myslím, že bohužel v dnešní době docela chybí, takže my si ji dáme. Tak, vážení přátelé, jsme zpět a já jsem si tady dovolil dát ještě jednu písničku, takže Iveto, slyšíme se? Ano, slyšíme se, jsem zde a pokud nám nikdo nevolá, tak, ještě tak tady se vrhnu na další téma. Nikdo nám nevolá, ale paní psala tady SMSku, že ta slečna se možná 50 ani nedožije, no tak nebudeme zlí, tak třeba se dožije, já si myslím, že se asi dožije. Určitě se dožije, v 50 život začíná, jak se říká. Ano, je to tak, je to tak. Takže ne, samozřejmě každý, když je člověk, když má elán a optimismus, ať už v jakékoliv době, tak samozřejmě každý ten věk má něco do sebe. Každý ten věk má svá plus a svá mínus. Pochopitelně mládí je nejlepší, to je prostě nejlepší. Také proto částečně člověk vzpomíná na ty roky za socialismu, protože prostě jsme byli mladí. No, Martine, ne ty, myslím, ty nás já, 50 plus. No tak jako, já jsem ty teda... Ty jsi byl malej. Já jsem teda ten socialismus také zažil, také jsem ho zažil i z trošičku odvrácené strany, když ne tolik jako, abych to se až tak do hloubky soudil, to určitě nebudu takové, ale... No, dobře, necháme toho. Ale teď, co jsou ti Piráti zač? Ano. Manažer sexuálních služeb. Piráti za vaše peníze vyrobili a rozeslali dokumenty o placeném sexu. Máme je. Psali včera na Parlamentních listech. Piráti představili teze k regulaci prostituce, která má podle nich přinést ročně do státní pokladny 1 miliardu korun. Cílem opozičního seskupení je omezit šedou ekonomiku, trestnou činnost a zdravotní rizika. Jako první krok předložili vypovězení mezinárodní úmluvy, která regulaci prostituce brání. Že by najednou šla vypovědět nějaká mezinárodní úmluva, když jindy to nejde, to je jenom tak na okraj, mě teď napadlo. Pirátský návrh zaujme také například zavedením pracovního zařazení manažer sexuálních služeb. Poskytování sexuálních služeb je dnes samo o sobě legální a právním řádem trpěné. Postihovány jsou související negativní jevy jako kuplířství a obchod s lidmi, ale také běžné nevěstince. Z průzkumu přitom víme, že zkušenost s placením za sex má každý šestý muž v České republice. My navrhujeme, aby zakázaná byla pouze prostituce nedobrovolná nebo porušující pravidla regulace. Noční kluby tu budou, ať už chceme nebo nechceme. Místo paušálního zákazu nevěstinců je efektivnější vytyčit jasná pravidla, jako třeba u heren nebo alkoholu, uvedl předseda poslaneckého klubu Pirátů Jakub Michálek. To je ten, co říkal, že už Masaryk tvrdil, že ne všechno, co najdete na internetu, je pravda. Myslím, že je to on. Počet pracovníků v sex businessu se v České republice odhaduje na 13 000 osob. Z toho je zhruba 7 300 matek samoživitelek. Miliarda korun ročně, kterou na regulaci nevěstinců vydělala státní kasa v Maďarsku, by u nás dokázala zajistit obědy pro 100 000 školáků ze sociálně slabých rodin, dodal. No to bych snad radši nejedla, než z peněz za prostituci.
Prvním krokem k regulaci je vypovězení úmluvy o potlačování obchodu s lidmi a využívání prostituce druhých osob podepsané roku 1950, zejména státy východního bloku. Ta totiž znemožňuje regulaci a proto ji řada západních států vůbec nepodepsala. Michálek rovněž poukázal na situaci v Evropě, kdy z porovnání s ostatními evropskými státy vyplývá, že ve střední Evropě, Rakousko, Německo, Maďarsko převažuje model regulace, zatímco ve státech bývalého socialistického bloku plošní zákaz. Piráti ve své tiskové zprávě dodali Parlamentním listům přehledně zpracované teze, z nichž některé vybíráme níže. Zajímavostí také je, že na zpracování dokumentu se podílel i Parlamentní institut, Vědecké středisko Poslanecké sněmovny a Senátu. No to jsme to teda dopracovali. Dál už to snad ani číst nebudu. A samozřejmě nás zajímá, vážení přátelé, pokud vás to téma zaujalo, jaký názor na to máte vy, takže můžete volat a můžete psát SMSky. Já bych jenom k tomu dodal, takže vlastně ona ta prostituce bude vlastně úplně legální. Jo, já vím, že dneska ten stav byl takový, že je to prostituce je nelegální, nicméně teda v nějakých těch klubech teda to nějak funguje. Nicméně já si teda myslím, ono to teda bylo prezentováno, že se to musí udělat proto, protože řada těch prostitutek jsou matky samoživitelky a že vlastně by se takové, že se jinak uživit nemohou a že vlastně je to potřeba pro ně, aby neumřeli hlady. Tak my ještě nasadíme daně, ne? Když jasně, se nemůžou jinak jasně uživit, tak jim na tu prostituci seknem daně, ne? Takže na, takže nakonec, samoživitelkám, to bude určitě v jejich prospěch. Takže teda nakonec to bude naprosto svá legální, takže se to bude uvádět ve školách jako Maruško, když se budeš blbě učit, můžeš být prostitutka a vyděláš si takhle peníze a my ti to pěkně zdaníme a budeš nosit EET pokladnu a podobně, no tak jako já si teda myslím, že s tím já teda nesouhlasím, byť je mi jasný, že prostituce jako taková prostě vymítit nelze, nesouhlasím s tím, aby, jako to bylo v Americe, aby takzvaně policistky dělali volavky, s tím, že by takzvaně naháněli potenciální zákazníky, no a když tam, medej bože, někdo do toho spadne, tak oni ho prostě obvinějí, že prostě jako využívá sex s prostitutkou a že to je trestné a podobně, to mi přijde takový prostě na hlavu. A, ale nicméně já jsem teda proti tomu, aby se to plně legalizovalo a mně se to teda nelíbí. Tady jde hlavně o to, že tím se deklaruje naprostý mravní úpadek společnosti. Ano, k tomu jsem se chtěl. Naprostý mravní ano úpadek společnosti. Jo, jakmile jako prostituce je naroveň jakékoliv jiné živnosti, tak my budeme naroveň teda už té západní Evropě ve všem, hlavně ve zkaženosti. Je to tak. A prostituce podle mě se vymítit dá, nebo ne úplně vymítit, ale pokud budou soudržné rodiny, pokud se budou pěstovat vztahy mezi lidmi, tak budou lidi zase vzájemně se mít rádi, muž bude milovat ženu, žena bude milovat muže, a ta prostituce se potom v takové společnosti, kdy lidé mají v sobě lásku a cítění lidské, tak ta prostituce buď nebude vůbec, anebo bude naprosto marginálním jevem. Jasně. Já si myslím, že takové by to mělo být v pořádku, protože když se, že má někdo nějakou sexuální chuť, tak když má partnera, tak určitě není problém, že jo? Tak proč jde makat a když jasně se pořádně zapotí, tak bude rád, že lehne do postele a usne a chutě ho přejdou. Jasně, jasně. Ale to je totiž, tady jde o to, že oni z toho sexu dělají potřebu pomalu důležitější, nebo jak to nazvat, než je třeba se najíst a napít. Oni z toho dělají úplně prostě něco, bez čeho nemůže žádný člověk být. Oni z nás dělají zvířata, vždyť to tak není a nikdy to tak prostě nebylo. Jasně, já jsem to myslel prostě takové, že jako není potřeba potom nějaký tyhle potřeba. No,
Prostě a když oni... ti to pro od rána do večera, to těm dětem dneska už od školy, samozřejmě no. Tam je budou učit masturbovat, už ty děti malé, tak když jim to budou do těch hlaviček lít a když je na tom sexu učiní závislými, no tak samozřejmě to potom bude potřeba stejná, jako to budou ti lidé tak závislí na sexu, jako jsou třeba závislí na drogách. Bez toho prostě nebude ten člověk moci být a také k tomu to všechno směřuje, to je prostě záměr. Jo, máš pravdu, já si prostě myslím, že tohleto je dekadence a prostě úpadek všeho a navíc... A ještě ten cynismus, že řeknou, že by bylo na obědy pro děti, rozumíš? Ano, my tady povolíme něco, co... Tak ten náš stát není schopen vytvořit takové prostředí, aby rodiny... v pohodě měli na to zaplatit svým dětem obědy a zajistit je materiálně tak, jak to děti potřebují. A oni prostě cynicky řeknou, že to dají na obědy. Ano, je to sice věc, kterou zavrhujeme, ale v rámci musíme to vlastně udělat kvůli tomu, protože by bylo vlastně na ty obědy pro ty děti. A přesně pak můžeme, tak, pak můžeme tak. Taky třeba, já nevím, povolit nekrofily nebo třeba okra... Ale to přijde. To je teďko, je ano. To prostituce, je to homosexualismus, ruku v ruce s tím jde pedofilie, tam už to Overtonovo okno bylo otevřené před několika lety a pořád to narůstá. Konec konců, co jiného jsou sňatky muslimů v západní Evropě, kteří si sem přivedou, oni řeknou, že je to třeba příbuzenstvo, ale všichni vědí, že prostě ty malé holčičky jsou normálně jejich ženy, čili to už běží, pedofilie, ta už běží, to je otázkou několika málo let, než řeknou, že je to sexuální orientace, za kterou nikdo nemůže, která prostě je daná. Pak začnou říkat, jak už teď ty děti se mají učit od skutečně nejpozději od 4 let. To jsou zákony Evropské unie, zatím se akorát tvrdě nevyžadují, že nejpozději od 4 let mají rodiče povinnost učit své děti masturbovat. Kdo to kdy slyšel? To je něco tak zvráceného. Já ti k tomu řeknu jednu věc. Sexologové navíc... jasně definovala, je to vědecky dokázáno, že samozřejmě něco jako sex malé děti vůbec nezajímá. Takže to jsou prostě naprosté zvrácenosti. Jo, že vlastně dospělí lidé něco vnutí dětem, protože si myslí, že vlastně svým způsobem je to v pořádku. Není to v pořádku, nikdy to ty děti nepotřebovaly. Chápeš tu spojitost s tou pedofilií? Já samozřejmě jo, chápu. Oni ty děti na to prostě dají zákonem, že je na to musíš navyknout, no a pak řeknou, no a v 9 letech nebo v kolika, v 10 už prostě je úplně v pořádku, aby to dítě žilo sexuálně a když má rádo dospělýho a dospělý má rád je, no tak proč ne? To je všechno provázané a spěje to tady k tomu. A potom přijde zoofilie. Ano. A nakonec přijde nekrofilie. No jasně, no tak. No tam těžko budou moci jako říkat, že to je souhlas obou stran. Jo. Ale řeknou zase, že je to orientace a že za to ten dotyčný nemůže. Jasně. Takže je to prostě v pořádku, že přece nemůžeš nikomu bránit ve štěstí. Jasně. Naprosto to je cílem, je absolutně vymítit lidskost. To máš naprostou pravdu a není to samozřejmě v historii lidstva. Poprvé, že ho podívejme se do starého Říma, nicméně tady v tomhle tom je ještě ta dnešní doba překonává, myslím si, že mnohem víc. Jo. No jasně, protože jsou daleko lepší prostředky s daleko větším dosahem propagandy těchto všech zvráceností. Tak co kdybychom si teď dali něco příjemnějšího, něco trošku přece jenom optimistického, to jsem ani nevěděla, vážení přátelé, nebo jsem to možná už i zapomněla. Česko poprvé v historii žaluje Evropskou unii. Čechy dožrala, to píšou Slováci pěkně, Čechou dožrala nesmyslná odzbrojovací směrnice Evropské unie zakazující legální. Týká se to i Slovenska.
versus zákonodárné orgány Evropské unie. Buď zachová si země kvalitní zbraňové zákony a dlouholetou pozici 7. nejbezpečnější země na světě? Jo, aha, takhle, buď si to zachováme, anebo teda nezachováme, když u nás násilím bude prosazena ta směrnice. 5. března v Lucemburku bude probíhat ústní projednávání nebo jednání kvůli žalobě České republiky na Europarlament a Radu Evropské unie o neplatnost odzbrojovací zbraňové směrnice. Českou republiku na ústním jednání budou zastupovat právníci Ministerstva zahraničních věcí a Ministerstva vnitra České republiky. Jednání bude sledovat i zástupce střelecké a polovnické, takže myslivecké komunity, doktor Bohumil Straka, viceprezident organizace Liga Libe, autor petice proti nesmyslným zákazům legálních obranných prostředků. Jde o historicky první České republiky na Europarlament a Radu EU o neplatnost směrnice. Ze 66 dosavadních jednání, ve kterých figurovala Česká republika před Evropským soudním dvorem, totiž paradoxně převládají opačné případy. Žaloby Evropské komise na Českou republiku, čili 66, už 65krát nás žalovali, jo, to je prostě šílené, to je tlak a přitom ta Evropská unie je jenom mezinárodní organizace. To nic jiného není. Pokračujeme ve čtení. Důvody a hlavní tvrzení České republiky se týkají porušení 4 zásad Evropské unie. Porušení zásady přenesení pravomoci. Dále, porušení zásady proporcionality, potom porušení zásady právní jistoty, porušení zásady zákazu diskriminace. Potvrdí Soudní dvůr Evropské unie technicky i právně paskvilní v uvozovkách odzbrojovací směrnici, která vůbec neřeší terorismus a naším v uvozovkách vzorem se tak stane Francie, Paříž a Velká Británie, Londýn, kde už sice obyčejný člověk dávno nesmí mít legálně obranou zbraň, ale zločinci nelegálně zbraně mají a v žebříčku bezpečnosti se tyto země potácejí až 5. desítce zemí za Sierra Leone a Ghanou. To jsem ani nevěděla, že Francie a Velká Británie je dokonce za Sierra Leone a za Ghanou z hlediska bezpečnosti země. Autorem tohoto článku byl Karel Jerguš. Takže to je taková první vlaštovka, která by nám mohla přece jenom alespoň trochu zlepšit náladu, i když samozřejmě to, že ta žaloba byla podána, neznamená, že ji vyhrajeme, ale přece jenom ten odpor takhle zjevný, jasný, pregnantně formulovaný je velice důležitý. Tak z toho jsem měla docela radost. To člověka potěší, no. Tady nám nějaký posluchač psal, aby jsme tvořili nějaké ankety. Já jenom chci říct k tomu posluchači, je to taková známá firma, my tady nějaké ankety tvořit nebudeme. Nebudeme tvořit nějaký materiál pro různé ty neziskovky a pro různé časopisy a tak dále. Jestli si chtějí něco psát, tak ať si to najdou sami, ať si to sami zkompletují, ale my nebudeme ještě tady dělat nějaké rozsáhlé ankety. Jak to myslel posluchač, jako že bychom tím argumentovali prostě jako možnost nějaký tý propagace, ohledně nějaký ankety. Já si myslím, že v tomhletom případě si myslím, že musíme zachovávat diskrétnost k našim posluchačům. Takže jestliže bude nějaká anketa, tak nejspíše jenom třeba o nějaký pořád kulturní nebo něco takového, to by se třeba dalo udělat, ale ne něco takového rozsáhlého. Takže asi takové. Tak, já si myslím, že co se týče těch zbraní, tak samozřejmě to tady bude neustálý tlak ze strany Evropské unie a je otázka, co si lidé zvolí, aby prostě měli nějakou oporu, protože já si myslím, že jako to bylo řečeno na tom
přímém přenosu, tak je potřeba prostě si zvolit dobrou reprezentaci a jako my v té Evropské unii za současného stavu nic nezmůžeme. Pakliže ty volby v Evropské unii, které budou, tak nedopadnou prostě nějak lépe celkově. Jinak jako v tom moc jako nějak pozitivně nevidím. No tak uvidíme, jestli se podaří těm národním nebo národoveckým, nebo jak je nazvat, zkrátka na blaho národa orientovaným stranám v rámci Evropy, tak jestli se jim podaří vyhrát, tak by tam alespoň nějaká ta procentní, myslím, že je to 30%, část byla, která by mohla blokovat další nesmyslné zákony a příkazy, jinak já s tebou souhlasím, já jsem to říkala vždycky, že podle mého názoru Evropská unie je nereformovatelná, čili jedině odsud pryč, ovšem já si myslím, že Evropská unie nevydrží, že se to rozpadne, ale nebude to asi zase až tak záviset na nás a otázkou je prostě, kdy to bude a co se z toho potom dál vyklube. Že bych docela záviděl samozřejmě Itálii a proto, protože ty lidi prostě jsou tam daleko více nasměrováni pro národně. Oni si také museli to s prominutím vyžrat, protože přesně víme, tak, přesně víme, tak. U nás lidí je pořád ještě dobře, jo. Pořád se žilo z podstaty a stále ještě částečně se žije. Navíc oni tam mají tu velkou migrační, že jo, část těch obyvatel. Kolik jich tam je? Asi 700 tisíc nebo ještě více? Tak nějak, 600 myslím říkali. No a samozřejmě, když a teď tam zase něco přišlo, že jo, no, čili jasně, tak jasně. Nějak to bude. Takže ti lidé prostě si zažili, jak se chovají migranti. Viděli jsme videa na Facebooku, jak se chovají ty muslimské ženy, jak prostě dělají bordel, já nevím, v autobusech a tak dále, jak prostě Italky musí kolikrát utíkat. A ti lidé prostě zjistili, že ti migranti, že se s nima nedá víc, s těmi muslimy a i mladá generace je tam podstatně daleko lépe naladěná než ta naše, která prostě zatím těží z toho, že je tady relativně ještě klid. Ale ono jako je to opravdu zas na druhou stranu otázka, jo, jak na tom je ta mládež. My sice víme, to víme pozitivně, že vzdělanost klesá, ale určitě se to zase netýká všech mladých lidí. A my vidíme hlavně ty, na které záměrně je poukazováno. Takže ono to možná ve skutečnosti s těmi mladými lidmi tak hrozné není. Já to skutečně nevím, jo. Ale vezmi si, že oni, ta média vždycky záměrně vytváří nějaké obrazy, které vytvářet chtějí. Takže my vidíme jenom ty mladé lidi, které chytli do tenat, do osidel, no. A kteří dělají to, co ten, kdo je za oponou, chce, co se mu zlíbí. Ale jak jsou na tom ti ostatní, to nevíme. Já třeba mám jednoho kamaráda a ten se dost pohybuje mezi mladými lidmi v určité branži, nebudu tu branži jmenovat, a říká, že tam jsou lidi mezi 20-30 a že jsou velice nespokojení, že to vidí, co se děje. Ale to jsou lidi, kteří opravdu dělají za těch třeba 22 nebo 20 tisíc v Praze. Rozumíš, což je málo, že jo? Prostě co to je 20 tisíc korun hrubýho, jo? Z toho se člověk neuživí a ti prostě vidí, co se děje, jsou i vlastenečtí. Je to malý vzorek, ale zase pro mě je to takové povzbuzení, že nesmíme zapomínat na to, že mládež nebo mladí lidé nejsou ani zdaleka všichni jenom v neziskovkách. Jo? Tak a nám tady píše posluchačka, vážená Iveto a Martine, to děvče, které se vyjádřilo tímto způsobem, také jednou zestárne, i ona jednou může mít tu hůl a možná i tu s žebráckou, Marie. Takže samozřejmě v tom máte pravdu. Já říkám, tady my máme s Pavlem spíš ty zdravotní... Děkujeme, paní Marie, vy jste to krásně rozvinula. Může mít tu hůl a možná ano. Dokonce žebráckou. A to ví, že bude. Všichni tyhle ty přisluhovači si vůbec neuvědomujou, že po nich ani pes neštěkne.
až ty elity, až ty zrůdy dosáhnou svých zrůdných cílů, tak první, kdo bude vyhozen a na koho to dopadne, budou ty lidi, kteří jim v tom pomáhali. Já jenom řeknu jednu věc. Té slečně stačí 4 nebo 2-3 minuty bez vzduchu, někde prostě nějaká bouračka, nebo já nevím, se někde začne třeba topit a tak dále, dostane nějakou křeč při, já nevím, letních radovánkách a může na tom být podstatně hůř než já. Nebo třeba může mít nějaký úraz, jako třeba tady Pavel Matějka, vím, že o tom mluvil tady, takže to řeknu. Takže prostě člověk neví den ani hodiny. Já jsem se o tom bavil kdysi na jednom serveru, který taky byl takový trošku sluníčkový, a oni mi řekli, že ze statistického hlediska přece se nemůže stát, že by je třeba porazilo auto, že ta pravděpodobnost je velmi nízká. No, tudíž... tak je porazilo 2x v životě auto. Ano. No vidíš to, takže... Akorát měla kliku, že se mi skoro nic nestalo. No to jsem měla kliku teda, protože si taky mohla dopadnout velice špatně. No jasně, to víš, jo. Takže prostě tímhle tím způsobem je potřeba uvažovat. Já tady mám takže, ještě... Takže statisticky vzato já jsem úplná teda... Naprostý exot v tomto smyslu. Tak, já tady mám ještě, máš tam ještě něco od posluchačů, já tady mám ještě jednu docela zajímavou informaci. Ano, dej tu informaci. Tak. Eurogent nebo Gent for EGF, to má zkratku. Soukromá armáda mocenských elit. Eurogent for, asi by se to mělo číst, je armáda rychlého nasazení, která má potlačit povstání v krizových oblastech. Tato jednotka má všechny pravomoci učinit a zrealizovat, co bude chtít. Zabíjení lidí je stanoveno zákonem. Eurogent for je tedy armáda, která se nemusí v žádné evropské zemi podrobovat právním předpisům té které země. Evropská policejní síla neexistuje dlouho, byla navržena teprve v roce 2003 francouzskou stranou. První cvičení se uskutečnilo v roce 2005 a v roce 2006 byla tato armáda již takzvaně zavedena. Od té doby existuje tato polovojenská tajná síla. Takzvaná EGF je směsice policie, tajné služby a armády. EGF slouží podle své zakládající smlouvy Evropské komisi k potlačení povstání. Evropská unie legitimizuje vznik takové síly. Co EGF vlastně je, to je sotva komu známo. Málo kdo ví, že byla uzavřena tajná dohoda za zavřenými dveřmi, kdy byla sestavena speciální jednotka, jejíž velitelská struktura je umístěna v italském městě Vicenza. Tato speciální jednotka má několik tisíc mužů a má být nasazována proti povstáním v zemích Evropské unie mimo rozhodovací pravomoci příslušných vlád těchto zemí. To vše bylo zrealizováno zcela tiše a potají, jako by mimochodem před lety, ale cíleně a rychle, bohužel s rakouským souhlasem. EGF je prostě a jednoduše přiznáním, že se instituce Evropské unie bojí národů a jsou odhodlané vojensky a policejně zakročit. Je to polovojenská jednotka, Evropská policejní jednotka. EGF může zasáhnout vojensky a policejně proti lidem a tak dále. O EGF se vůbec neinformuje. Téma EGF nebylo nikde diskutováno a vytvářelo se v tajnosti. EGF je ale latentní hrozbou občanské svobody. Evropská komise uvedla před několika lety na žádost jednoho poslance, že EGF není institucí a proto nebyly zveřejněny žádné dokumenty. To je však drzost. Musíme ji financovat. Pokud se předstírá, jako že to není součást Evropské unie nebo že to s ní nemá nic společného, je to jasná nestydatá lež. A ten, kdo má zapotřebí lhát, kdo musí tajně vytvářet dokumenty a musí potají vytvářet policejní jednotku, ten má špatné svědomí před svým vlastním obyvatelstvem.
A ve skutečnosti se ukazuje, jak tato elitní evropská třída, nová oligarchie, skutečně smýšlí o národech. Tak, teď jsou tady k tomu ještě nějaké podrobnosti. No prostě já už to... asi víc toho číst nebudu. Jinak vyšlo to na Czech Free Press, což si myslím, že je docela médium hodnověrné. Neověřovala jsem to teda nikde jinde a žádný jiný zdroj tady není. A divila bych se, kdyby něco takového tedy Evropská komise tedy neměla. Tak oni samozřejmě už, já tady nebudu, je tady ta informace, že bych taky chtěli napravit hlavu Maďarsku a tak dále, že jo. Takže my víme, že oni samozřejmě by velice rádi, když by na to přišlo, tak by velice rádi samozřejmě udělali i tu takzvanou bratrskou pomoc, která by byla ještě možná horší než v tom 68. Takže jako všechno je teda možné a je vidět, že Evropská unie to není žádný spolek prostě lidu milů. No tak to rozhodně tedy není. Takže asi takhle, no já se podívám, jestli ještě něco nepřišlo. Já zase tady mám ještě jednu informaci z Polska tentokrát. Ano, v Polsku chtějí zrušit zkoušky z matematiky. Jo, to taky o něčem svědčí. Ano. To prostě svědčí o tom, jak skutečně se snaží z lidí vymítit teda nejen city, to už jsme probírali, a lidskost, ale taky schopnost logického myšlení, protože matematika prostě, ať člověku jde nebo nejde, každopádně to každého nutí přemýšlet, naučit se opravdu přemýšlet. Jo? A někdo se v tom dostane dál a jde mu to s nás a někdo třeba ne tak daleko a jde mu to hůř, ale každopádně to každému prospěje. Nemluvíme o žádné vysoké matematice, ale prostě i ta matematika samozřejmě na základní škole a potom i na úrovni středních škol rozhodně má svoje opodstatnění, i když to člověk potom v životě třeba už nikdy nepoužije. No a pak ještě tady mám jednu informaci taky z Polska a to je docela zajímavý. Průhledné solární panely místo oken. V Polsku vzniká revoluční zdroj energie. Průhledné solární panely by mohly znamenat revoluci v tom, jak elektrickou energii. Instalovány by totiž mohly být do oken budov, vozidel, ale i třeba displejů notebooků, telefonů a podobně. Tento sen mnoha lidí je díky polským vědcům o krok blíže. Dokonce již existují první budovy, které tyto speciální solární panely mají. Tak dál už to také číst asi nebudu, ale to je zase taková jedna z těch pozitivních zpráv. Samozřejmě je otázka, jestli to ty elity nezarazí, i když tady to už se zdá být poměrně daleko v realizaci a ve zkoušení. A myslím si, že je dobré končit něčím pozitivním. Co myslíš? Tak já myslím, že to je dobré. Takže vážení přátelé, my vám děkujeme za pozornost. Pakliže nás budete chtít podpořit, tak samozřejmě můžete. Číslo účtu je na našem webu a můžete samozřejmě kliknout i na nějakou tu reklamku, to určitě nebude problém. Jinak máme tady ještě jednu provozní záležitost. Nějaký pan posluchač se ptal, proč u vysílání na YouTube je zrušen živý chat, protože se spousta lidí prostě neumělo chovat a uráželo nás tam místo toho, aby tam nějak věcně diskutovali, takže... Jako... A já jenom k tomu řeknu, že k tomuto názoru došla spousta různých prostě těch společností, které se prezentují na YouTube, protože čím dál tím víc různých videí právě není umožněno přidávat komentáře. Ono to skutečně není příjemné, když se objevují třeba sprosté komentáře, jenom nadávky nebo nějaká kritika, která vůbec není věcná a absolutně ničemu neprospívá. Takže chci jenom říct, že ten trend se hodně posílil v tomto směru a upřímně řečeno se nedivím. Prostě lidi si to kazí, neumí se chovat,
To samé, když tady například nějaký jeden náš posluchač tady na YouTube velebil vlastně toho největšího kata, který zdokonalil vlastně za druhé světové války pro Němce gilotinu, nějaký Ashar Sutra se jmenuje ten pán a je ze Slovenska, takže to je prostě nácek. A já jsem se díval na YouTube na nějaký dokument a našel jsem to. Tento člověk prostě je nacista, je to člověk, který kdyby prostě tady byl Hitler, tak prostě bude pomáhat, já nevím, splinování lidí a podobně a i té židovské komunity. Takže prostě jako tito lidé u nás nemají prostor, protože tenhle ten pán se neustále snaží psát na náš YouTube kanál, ale já mu to nebudu zveřejňovat, protože prostě u nás prostě nacismus nemá místo a nebudeme ani antisemitské rádio, protože my si můžeme samozřejmě myslet, že některé ty židovské elity prostě to dělají, ale nebudeme odsuzovat celý židovský národ. A tím, že bude někdo říkat takzvaní nosatí pánové, tak to je, nezlobte se na mě, to je prostě antisemitismus jako prase. A to my tady prostě podporovat nebudeme, takže tohleto prostě takovéhle názory u nás prostě nemají prostor. A jestli si je chcete někde psát, tak si je pište prostě, já nevím, někde jinde. A Martine, to už zase neskončíme pozitivně. Já se omlouvám, ale prostě by tady... Je tady prostě několik věcí, takže... Ne, já si myslím, že naši posluchači, ti, kteří nás poslouchají, takže to jsou všechno lidé, kteří jsou na naší straně, respektive na své vlastní straně, protože jak říkáme s oblibou, tak jsme rodina dneska už veliká, rozvětvená a my vám, vážená a milá rodino, mnohokrát děkujeme za to, že jste opět byli s námi, že s námi jste a že s námi, jak doufáme, i budete. Děkujeme za podporu. Já bych přece jenom ještě tady trošku pozitivně, abych pozdravil Petru a jejího pejska Husky, protože jsem viděl dneska video, jak se tam ten pejsek přetahoval o kus hadru s její dcerkou, takže ale to bylo spíš tak jako v legraci, takže takové a myslím si, že to bylo takové... Pejsky zdravíme taky, samozřejmě ano. Přátelé, kdo máte pejsky, kočičky, králíčky, jakékoliv miláčky, kteří vám přinášejí radost, tak jako kdyby byli i naši. Moc vám děkujeme, mějte se krásně a těšíme se brzy zase naslyšenou. Naslyšenou, vážení přátelé.